Včera byla zatčená Amy, americká blogerka, se kterou jsem také mimo jiné dělala rozhovor v mém, myslím, předminulém videu o tom, o návštěvě Donalda Trumpa, jak se na to Britové chystají a podobně. Amy byla zatčená za to, že propíchla to Trumpovo děcko, takový ten velký balon, co už je tady od loňska, co udělali Trumpovo protesto, nebo antitrumpovští protestující. A zase to dneska vytáhli, nebo pro všechny tyto už v pondělí úterý ho vytáhli zase a protestovali proti americkému prezidentovi. A Amy, protože má Donalda Trumpa ráda, tak už to nemohla déle snášet, prosím vás, vzala nůžky, zabodla je a pak byla šťastná, a že to udělala a pak ji zatkli. That's a disgrace. It's a national disgrace. The president of the United States is the best president ever. Shame on you. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Done it, guys. Oh, look, everybody. Look. Wait, be careful. Could you be careful, please? I'm disabled. Please be careful. I'm going to worry. Hey, America, help me. These people are assaulting me. You bastard. Get off me. Tak, takže já vám to teď popíšu. Amy, prosím vás, abyste viděli, jako jak strašně nebezpečná je Amy. Amy chodí o jedný francouzský holi, takže se šourá se docela rychle, a v druhý volný ruce nosí mobil a všechno dokumentuje. Amy by řekla, že dělá něco, čemu se říká civil journalism, něco jako je občanská žurnalistika, kterou v Čechách moc nevidím, tady je docela častá. Je to, když blogeři, v Čechách je to hodně častý, že blogeři jenom sedí doma nebo někde, odkud vysílají, a víceméně třeba komentují něco nebo říkají své názory, nebo si třeba zvou hosty a podobně. Ale tady je to víc o tom, že samozřejmě tady taky komentují z domova a tak, ale hodně často chodí ven a právě na akce takovéhle, kdy se něco děje, tak točí prostě ten děj, dělají rozhovory i na mobil právě. To mi dneska ta technika pokročila, že dneska může vysílat kdokoliv, stejně třeba jako já. Že? V Čechách bych řekla, že to ještě není takhle rozšířený, ta klasická civil journalism, tedy civilní žurnalistika občanská. Znova. Amy si myslím, že to dělá docela dobře. Amy podporuje brexitáře, podporuje Trumpa. A prosím vás, Amy, protože se taky zúčastnila jako divák a natáčela o protestech, teda o shromážděních s Tomem Robinsonem, tak kvůli tomu tedy jaksi byla označena za Trump za Tommy Robinson supporter, takže ty novinové titulky dneska hlásají, že podporovatelka Tommyho Robinsona byla zatčena za to, že tedy jako zničila, zabila ten balón nůžkama. do něj vrazila ty nůžky. Zajímavý na tom je to, že vidíte najednou, co dělá ta nálepka. Jo? Najednou to není prostě ta Amy, která si dělá tak nějak to svoje zpravodajství. Její videa mají průměrnou sledovanost v tisících, nejsou to žádný 10 000 většinou. Takže má takovou nějakou svoji malou skupinku lidí, která se na ní dívá a která vyznává podobné hodnoty jako ona. Což je dneska právě to zajímavé, že můžete si najít svýho blogera a ta scéna je diferencovaná, nemusíte brát jenom ty informace z mainstreamových médií, které hodně informací filtrují a nedávají je dál. Vybírají si jenom některé, které u nich si myslí, že je ta většina víc jako potřebuje. To je další spíš možná asi téma. Takže ona, prosím vás, měla narozeniny Amy včera a když jí zatýkali, tak křičela, že si to dala jako dárek k narozeninám, nebo křičela, tak jako ona mluví docela tiše, ale bylo to docela, já nevím, no, takový vtipný, tragikomický. Jinak teda zatkli jí na noc, ráno jí pustili ven, takže už vysílala veselé. A svého činu naprosto jasně a evidentně prohlásila, že nelituje a že si to dala jako dárek k narozeninám, protože má Donalda Trumpa ráda a to děcko trucující balón vadilo.
Because it's going to be an official state visit, and I truly am hoping that many patriots will show up and show up their support for him, and just drown out the stupid lefty protesters who are just—they don't even know what they're talking about. That's the frustration. So, I love Donald Trump. Long live Donald Trump, and he's going to run again. He's going to win again. So, I love it. Happy, happy days. Yep, Amy's going to vote for her. Definitely. Vote for him. Yeah, thank you very much. We love Trump. No, přiznám se, že Amy ty nůžky zabodávala i za mě, teda popravdě. Akorát já nejsem tak šikovná a jako nerada bych, jako, aby mi pak zamítli moji žádost o občanství, jim už ho má, i když oni ho můžou, britský občanství může prosím vás být, to není jako na dosmrti, jako třeba americký, ale tohle to může být odebraný. Když se nechováte slušně, tak si pamatujte, že jako britský občanství není úplná výhra, oni vám ho můžou sebrat. V případě, že se ví, že máte dvojí občanství, jo, což samozřejmě většina cizinců tady má, takže bacha na to, kdybyste chtěli taky zabudávat nůžky do Trumpího děcka. Tak myslím si, že Amy je hrdinka. Vtipný ještě bylo to, že, prosím vás, policie vzala obsah její tašky a vysypala to do takového toho jako pytlíku na důkazy, sáčku na důkazy. A mezi to jsou samozřejmě ty nůžky a prohlásili média, to samozřejmě jako taky šíří dál, že tu fotku s tím sáčkem a tam u toho je vždycky poznamenáno, že tyto nůžky, které jsou mezi dalšími předměty v tom sáčku na ty předměty doličné, takže to je pravděpodobně tedy ta útočná zbraň, se kterou Amy útočila proti balónu zvanému Trumpovo děcko. Takže to je jako ta zbraň, se kterou zaútočila. Tomu musím smát, protože jako, víte co, já si myslím, že o tom to je prostě jako my ženy protestujeme jiným způsobem než muži, jo? My jsme trošku slabší, takže musíme si vymýšlet jiné věci. No a my to máme tak, že když už děti otravujou hodně dlouho a ten jejich vtip už přestane být vtipem a už nevíme, jak je jemně upozornit, aniž bychom něco škodlivého udělali, tak jim prostě ten jejich otravný balón jednoho nepropíchneme. Oni chvíli brečejí, pak je to přejde a jdou dělat něco kloudnějšího. Mimochodem, nevím, jestli to víte, jestli jsem to už říkala, ale oni se očekávali na včerejšek třeba protesty z řádu zhruba 200, asi 250 tisíc lidí, jako byli před rokem, ale přišlo sotva 30 tisíc protestujících proti Trumpovi. Jaké to bylo složení a všechno ostatní jsem vám říkala v minulém videu, tak to víte. Takže myslím si, že je i vidět, že když se opravdu dali ty státní pocty a královské pocty Donaldu Trumpovi, tak si ty lidi uvědomili taky, že to není prostě jenom žádná vtipná figurka, ale že to je prostě americký prezident, který jim notabene jde pomoct s Brexitem, protože ty lidi už jsou z Brexitu opravdu vyčerpaní. Byť se to hodně teďko sklidnilo po těch evropských volbách, teda to se ještě malinko k tomu vrátím potom. Protože brexitáři teď jsou klidní, že mají toho svého Nigela Farage, jako ujištěnýho. A ti, co byli prostě naštvaní u konzervativců labounistů, že jim prostě neplnili to, co chtějí, to pro jasnou, pro unijní notu, tak ti si odešli k těm sociálním demokratům. Takže maličko bych řekla, že ty evropské volby sklidnily scénu, no. Tak jo, ale tohle mělo být věnovaná Amy, takže prosím vás, statečná žena, prosím vás, je to statečná žena, která zničila Trumpovo děcko protestantí. Čestý, i její poraněné ruce, kterou má těch nůžek, jak oni se jí snažili je vytčit. Tak jo, mějte se hezký den, přeje Janina Zondína.